pane, ze svých mořských hlubin jsem se dozvěděl, že 15. ročník vašeho festivalu je věnován ne muziku, vodě, jsem totiž Poseidon, bůh vod, moří a oceán. Veliký Bože, svěřuji ti v této chvíli podobu celého festivalu, veškeré pravomoci nad hladinami řek v našem městě, nad hladinami rybníků Stříbrného jezera Bajata Luží, a prosím tě, aby si vytvořil krásnou hladinu, která nikdy nebude rušit naše životy a náš pán. Tak je tato hladina, nad kterou nyní stojíme. Buď vítán po Pavě, o velký Neptune. Další břehy je festival, který opavskou historii doprovází posledních 15 let. To je úctyhodná tradice a tento festival vzbuzuje značný zájem nejen Opavanů, ale i celé řady dalších návštěvníků. To za prvé. Za druhé, co pro mě znamenají osobně. Vzpomínám si tuším na druhý ročník tohoto festivalu a tehdy jsem přál tomuto festivalu v jakémsi úvodním projevu dlouhou tradici. Jsem rád, že se toto přání vyplnilo a myslím si, že další břehy se tedy neodmyslitelně staly součástí života nejen Opavy, ale v tomto smyslu i součástí celé řady lidí, včetně mě, a vždycky se na tento festival těším. Který před 9 lety pomohl zkřísit opavské vodní polo, kde jste šli okamžitě z vody a už vodu hrála do konce zápasu o slavě. Měl mě zpátky tady thank you.
Tra země! Viděl jsem
která níže ji zvednete, tím je menší pravděpodobnost, že ta miska se při případném pádu rozbije. Čím vždycky držíte těma rukama. A pokud chcete obrátit, máte na paměti, že vevnitř může zůstat zbytek čaje, proto poté, co si misku prohlédnete, a věřte, že to stojí za to. A já tak, tady vám dám vlastně ty provázky. Opentlené žilky máme, kdo nám meda uhlí dáme. A něco na vidlíčku a do hrdla kořalíčku. Malovánka, malovánka, malované vajco, když nám ho nedáte, kvůli se kraju a kokotek dejte. Přísu to pustí na té vodě, či to pustí vodu kála, věda matka šaty prála, či to pustí vodu kála, věda matka šaty prála. Sedí i voní zemí, tedy poté až si dáte malý doušek a propláchnete si tu pusu takhle, to je jako takový, jak někdo dělá takový ty věci, že si to v těch tvářičkách. Ono říká se, že správný ryňák by měl mít docela slušné kyseliny a tím pádem bychom tam měli cítit jablíčko. Tady bych řekl, že cítím takové vyzrálé jablíčko, které přichází ale až do exotických vůní, že to jde za hranici. Je to odrůda, která je velice aromatická, avšak zde, protože on to nechá na těch skalech,
ležet poměrně dlouho, aby to získalo skutečně výbušnou hodnotu, tak tady ta kůže je trošku zastřená. Teď je otázka, kdo to měl v plánu víc. Yeah.